Takže vítejte na kanálu Ultimátní duo a tohle je takové uvitací video. Budeme tady hlavně asi v Brawl Stars. Nejspíše jako. A takže doufáme, že tady budete dávat hodně lajků a odběru, ať se nám daří a ať se vám líbí naše videa. Takže máme i Instagram, i TikTok, takže tam nás taky rozhodně nezapomeňte sledovat. A mezi tím, co vám tady asi něco budu říkat, tak si tady můžeme podívat, co tady máme. Z takové té první hry, kterou jako samozřejmě musíte, tak tady dobré upgrading. Dobré, to máme. Tady máme šaly. Takže teď tady upgradeneme nějakou šaly tu. Tady upgradeneme něco dobré. Točí. A teďkom tak play. Ale myslím, že by to potom chtělo na tu šeli nějakou tu prestiž. Ale nevím. Googit. Zkus nebot. Takže tady jsme toho Prima jsme sundali. Hele, Brock dělá neplechu. Tak já se počkám. Hele, ne to. Tak se zbouřte proti sobě. No, tak tohle byl easy win. Takže tohle by bylo takové první krátké video a já vás zdravím a čauky.